الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به سبحانه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الأحد الفرد الصمد. وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وخاتم أنبيائه ومرسليه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu, jen jeho uctíváme a jen jeho o pomoc a o vedení správnou cestou žádáme. Dosvědčuji, že není Boha kromě Allaha jediného, který nemá společníka, a dosvědčuji, že Muhammad sallallahu alaihi wa sallam je jeho služebník a posel, vždy pravdomluvný a důvěrohodný. Nech Allah žehna jemu, jeho rodině a všem, kteří nasledují jeho cestu až do soudního dne. Připomínejme si, abychom byli co nejvíce bohabojní a abychom dodržovali všechny pilíře islámu a snažili se jít po přímé a správné cestě. Milí bratři a milé sestry v islámu, říká Allah Đelešenu v Koránu v překladu: a takovým způsobem my jsme vás učinili obcí vzdálenou krajností, abyste byli svědky o lidech a aby posel byl svědkem o vás. Milí bratři a sestry, z toho veršu je jasný, že Allah Đelešanu nám ustanovil tu cestu, abychom se vyhýbali krajnosti. To znamená, že ta střed je cestou islámu. Ovšem ten střed se musí rozumět tak, že střed je pouze v věcech, ve kterých není kodex nebo dogmat našeho náboženství, naše víry. Není v tom kodex. V kodexu tam není žádná krajnost ani žádný střed, protože to je jeden celek, který nemá kraje, nemá střede. A to je ta akída, anebo to je kodex nebo dogmat našeho náboženství. V takových věcech se nedá ulevit, smlouvat, anebo přidat. Jakmile udělá věřící člověk v kodexu toho, v co věří, a tady v našem případě náboženství a islám, jakmile přidá nebo ubere, tak se sejde z té správné a přímé cesty. O tom hovoří Korán. Popsal nám, co dělali lidé, kteří byli před muslimy. Přidávali nebo ubrali v kodexu a sešli se z té cesty. Jako příkladem jsou křesťané, kteří připsali Ježíšovi mír s ním a Boží požehnání. To, co mu nepatří, a to je, že on je synem Boží a on, že je třetí část, nebo je jedna část té trojice. Toto je dostalo z toho správného a to je dostalo z toho vedení, který chtěl pro ně Allah Đelešanu. Potom další věci je, co chce po nás islám, to je, co se týká toho dogmatu. A víme, že když o tom mluvil Korán a řekl to Allah Đelešanu našemu prorokovi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam v surže nevěřící, Al-Kafirun, říká tam v překladu: rci nevěřící, já nebudu uctívat to, co vy uctíváte. Tečka. Tam není část, nebo někdy, nebo jsem tam. Já nebudu uctívat to, co vy uctíváte. Tam je to jasné. Ale pokud jde o věci, ve kterých je možnost, aby člověk v tom rozmysl nebo hledal, tak jsou věci, které jsou dány už v určitou směrnici, to je ta věrouka, která obsahuje různé věci. A o tom říká Muhammad sallallahu alaihi wa sallam v jeho výroku, který nám vyprávěl imám Bukhari a Muslim, že posel Boží řekl: to, co je povoleno, je výrazné a to, co je zakázáno, je výrazné a mezi nimi jsou pochybné záležitosti, o kterých neví většina lidí. Ten, kdo uniká pochybným záležitostem, očišťuje svou víru a čest. A ten, kdo koná pochybné, koná zakázané. Podobně jako pastýř, který páse okolo cizího území a pravděpodobně stádo vstoupí na toto území. Každý král má své území a sanktuárium Boží je to, co je zakázané. A
doopravdy v těle je orgán a když bude dobrý, tak dobré bude celé tělo a když bude chorý, tak bude choré celé tělo. Opravdu je to srdce. Takže to je jasné, že tam jsou věci, které nezná každý, alebo nezná většina lidí, jak vypraví nám Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, náš posel pravdu, vždy pravdu mluví. A tady bylo řečeno, že jsme obci vzdálenou krajnosti. A podívejme se na krajnosti, že nejde jenom o to, že ulevit, ale přidat. A o tom hovoří Allah v Koránu, opět o křesťanech, o kterých tady říká v súře Al-Hadid, tady železo. A vyslali jsme již Noama a Abrahama a vložili jsme do potomstva jejich prorocké poslání i písmo. A někteří z nich byli na cestě správně, avšak mnozí z nich byli hanebníci. A potom jsme vypravili v jejich stopách jiné posly své a vypravili jsme Ježíše, syna Marijin, a dali jsme mu evangelium a vložili do srdci těch, kdož jej nasledovali mírnost a citování. A množství si oni zavedli jako novotu. A nepředepsali jsme jim je, usilujíce zalíbit se Bohu, avšak oni to nedodrželi vhodným dodržováním a dali jsme těm z nich, kdož uvěřili odměnu jejich, avšak mnozí z nich byli hanebníci. Takže tady to je jasný ten druhý případ, že oni si tady sami si zavedli množství, které nedodržovali. A toto je věc, kterou po nich Allah nechtěl. Takže vrátíme se k tomu, že nejlepší obcí je ta obcí středu, ta obcí vzdálenou krajnosti. A to je to, co si zalíbil Allah pro jeho posledního proroka a posla, pro počty všech proroků a postů a pro poslední obec, která má nosit to poselství. A tady to, prosím vás, nás vede k tomu, co se bude dít za několika dní. To jsou oslavy Vánoc a Nového roku. Jenom pro přehlednost jsou jistí učenci, kteří to zakazují naprosto. Mají své podklady k tomu. Jsou další, kteří to povolují. Ale zcela určitě oba dva se shodují na to, že nesmíme, že nesmíme to slavit tak, jako když to doslova slavit, jak to oslaví ostatní. To znamená, že neslavit to a vzít to k srdci, že to je svátek, který nám patří. My můžeme třeba jenom někomu, když je to nutné, když je to čas rodiny, jim k tomu blahopřát. Obzvlášť, když jedná o společnosti, o které víme, jako třeba tady, nebo jak je známo ve směsi o křesťanech, že ten den pro ně znamenal narození Ježíše, což uznáváme, máme ho v Koránu. Kdyby to bylo znamenalo, že v ten den získal titul Syna Božího, nebo v ten den získal titula člena Trojice, tak nesmíme v žádném případě toto slávit s nima. Ani blahopřát, ani k tomu nic pozitivního říct, protože to bychom jakoby uznávali to, že Ježíš je syn Marie, že je syn Boží a že Ježíš je část Trojice, je jeden z těch Trojice. V tomto případě musí to být jasné. Další případy, který by tady možná byl vhodný říct, že muslim, který je s celou rodinou, to jsou muslimy, zcela jistě nesmí oslavit doma tuto věc. Aby si koupil strom a k tomu dárky pro své děti, nemá to zapotřebí. On by tímto zvýraznil věc, která není mu dána. To je novota. To je opět novota, kterou by si přidal sám sobě nebo své věře. Což by bylo další, což by bylo jako známo blud. Ale pokud se jedná potom o lidé, kteří mají manželky, matky, rodiče jiného vyznání, tak to může být, a to je jenom názor některých těch učenců. Další říkají ani jeden, ani takový případ. Ale to je potom na každého, co si vybere. Jako každá věc. Allah nám říká jasně v Koránu, že alkohol je zakázáno se tomu přiblížit a přesto děláme. Dělají to muslimové. Takže opět to zůstává na každého z nás. My říkáme, jenom připomínáme a říkáme, jaký jsou tyto názory. Jedni říkají vůbec, ani jim snažit se jim vyhýbat v těchto dnech, neblahopřát nijak a vůbec neoslavovat. Někteří říkají, oslavovat ne, a obzvlášť když jsme celá rodina muslimská, nebo sám je muslimem,
a nepotřebuje koupit na koleje stromeček a darečky, protože to nemá zapotřebí. Ale kdyby byla část jeho rodiny, ke kterým se chce přiblížit, kteří jemu blahopřejí k jeho svátkům, k našim svátkům, dvou svátkům, tak to možná je věc jiná a to už záleží na něm s tím, že on musí dát najevo a jasně, že on uznává Ježíše jako proroka a posla Božího a služebníka Boha. Tečka. Nic víc, nic míň. Toto musí být jasně. Někteří, opět opakuju, někteří učenci to dovolují, v tomto případě, že to je otázka zblížení a vrácení dobro dobrem, nebo odměnou dobro dobrem. Oni jemu, jako část jeho rodiny, jemu pomohli v jeho svátku, tak on jim třeba koupí něco k jiným svátkům. Nesmí být najevo, že to je jaký jeho svátek. Toto v žádném případě. My máme pouze 2 svátky. To je věc možná, na kterou bychom měli dbát. A co je jasné, tak potom to jsou oslavy Nového roku a vůbec i oslavy Vánoc, že ne i v takovém tom krajném případě, kdy dejme tomu někteří učenci povolují těm muslimům, některým z nás to blahopřát nebo zúčastnit se se svými manželkami, s rodičmi, toto tak nesmí se dopustit dalších okolností, jako je třeba alkohol a tak dále, což jsou absolutně zakázány po celém roce, po celém životě. Musí toto, prosím vás, být jasné. Opět říkáme, je na každého z vás, co si vybere. Nikdo tady z nás, co stojíme tady na této kazatelně, nemá právo tady stanovit svůj názor, protože my jsme všichni asi stejných znalostí, jak jste vy. Nikdo z nás není učencem nějakým. Ale nechceme říct, že to je naprosto zakázané a nechceme říct, že je to naprosto povolené. Co můžeme říct z jistoty, že když je tam zakázaná věc, jakož je alkohol, tak to je jasné, protože to neříkáme, to říká Allah v Koránu. Je naprosto jasné taky, když nemá vůbec žádnou polehčující okolnost, jakože je to manželka, nebo otec, nebo rodiče jsou křesťané a chce v ten den tak pokračovat v tom prostředí, že ano, koupím jim dárky, ale končím s nimi tím, dejme tomu, blahopřejím hodně zdraví, hodně štěstí a ne jako gratulovat k tomu svátku, tak to už je věc jiná a možná jako je potřeba zopakovat to, musí být tam jasný a zdůrazněno, že uznáváme a stále uznáváme, ano, Ježíš se narodil, na to se shodneme, protože to je mám v Koránu, ale narodil se jako člověk, jako posel Boží a jako velké znamení od Allaha Jalla Ša'nuhu, není synem Boží a není Bohem v žádném případě. To jsou názory těch, my tady zhrneme jednoduše vám, jinak kdo chce a potom bádá sám a to najde, prosím vás, a si vytvoří svůj názor. Toto si myslíme, že to je naše poslání, které bychom tady měli konat, inšallah ta'ala. أيها الأخوة الأحبة لا نريد أن نعيد ونكرر ولكن كما ذكرنا الأمر فيه